Takže dobrý den, já vás vítám na dnešním webináři, kde se budeme bavit o řešení pro poskytovatele služeb, o tom, jaké služby Acronis nabízí, jak si je poskládat do balíčku a samozřejmě, jak na tom vydělat nějaké peníze, protože od toho tady v podstatě asi všichni jsme. Já se na začátek představím, mé jméno je Bínek Štěpán, jsem obchodní zástupce ve společnosti Zebra Systems, jenž Acronis zastupuje v Čechách a na Slovensku již od samého vzniku. Můžete na slajdu vlevo dole vidět e-mail na mě, takže pokud budete mít na mě nějaké dotazy, tak mi klidně napište nebo případně když si zajdete na www.zebra.cz, je tam na nás i kontakt, tak klidně samozřejmě i zavolejte. Něco k dnešní agendě. Dneska ten webinář bude asi trošičku delší, nicméně pokud byste si museli odskočit, tak v pohodě, protože webinář nahrávám a potom se o tu nahrávku se všemi podělíme na nějakých sociálních sítích. Takže dneska to bude trošičku delší, asi opravdu okolo té hodinky. V podstatě v té první části si řekneme, jaké služby se nabídnout dají a v té druhé části si potom řekneme, jak se to dá třeba pěkně poskládat dohromady, jak se na tom dá třeba vydělávat. Na začátku pár nutných slajdů o Acronisu. Asi hodně z vás už o Acronisu slyšelo, ale přece jenom pokud někdo z vás ne, tak Acronis je dneska globální firma zabývající se kybernetickou bezpečností, ne už pouze jenom zálohováním. Asi si myslím, že netřeba představovat, kolik toho všeho zálohujem. Acronis ale to je zajímavé, je, že pokrývá opravdu ty společnosti od těch nejmenších až po ty největší, takže můžete vidět v té pravé části některé opravdu ze světoznámých značek. Pro nás tady na tom českém trhu jako referenční zákazníky můžu uvést třeba Škoda Auto, ČEPS a mnoho dalších. Ještě se omlouvám, pokud byste měli dotazy v rámci tady tohoto webináře, tak je můžete psát do pole chat. Pokud bude prostor, tak zkusím zodpovědět na ty dotazy nakonec, případně na ty dotazy potom zodpovím po webináři. Co je důležité pro vás, pro partnery, je, že cílem Acronisu je, abyste vydělávali vy, naši partneři nebo potenciální budoucí partneři a tím pádem potom vydělávám i Acronis jako takový. Takže v rámci řešení pro poskytovatele služeb tady můžu opravdu garantovat, že 100% toho objemu trhu jde přes partnery. Acronis tu službu nenabízí sám svým vlastním prostřednictvím, takže tady je to docela velký rozdíl oproti třeba tomu, jakým způsobem funguje Microsoft se systémem služeb pod Office 365. A proč je Acronis, nebo co je cílem nebo motivátorem toho růstu Acronisu, jsou určitě technologie a vývoj. Takže ukážeme si tady pět nějakých pilířů, které dneska, na kterých Acronis stojí. Jedním z nich je Anydata Technology, tedy technologie umožňující zálohovat a pokrýt ochranou jakékoliv běžně dostupné IT prostředí. Druhý pilíř je softwarově definovatelná infrastruktura, na které běží samozřejmě všechna datová centra Acronisu. Řekneme si o tom něco blíže potom dále, protože tuto technologii dokáže nabídnout za velmi výhodných podmínek a v některých případech i zadarmo vám, našim partnerům v rámci poskytování služeb.
Další pilíř je hybridní cloudová architektura. Co to v podstatě znamená? Znamená to, že v rámci nějakého webového rozhraní si můžete spravovat jakoukoliv službu, jakéhokoliv zákazníka, jakákoliv data. Že není to o tom, že nutíme někoho zálohovat nebo využívat cloud, to vůbec ne. Blockchain, slovíčko, které zvlášť v koncem minulého roku hodně rezonovalo v médiích, pokud se zabýváte o kryptoměny, tak blockchain je právě ta technologie, která je pohání. Acronis využívá blockchainovou technologii pro zabezpečení a zajištění originality souboru a potom jejich zpětnou validaci. A poslední pilíř, taky dneska hodně častý ve všech organizacích, minimálně těch zabývajících se IT, je umělá inteligence a Acronis tady využívá strojové učení a umělou inteligenci hlavně pro zajištění ochrany dat jako takových. Zase řekneme si o tom něco blíže dál. V rámci řešení pro poskytovatele služeb jsem si ještě pro vás připravil tady tenhle ten slide, který v podstatě znázorňuje, že v rámci jednoho managementu jste schopni dneska nabídnout nějakých 6 služeb. Ty služby můžou běžet u zákazníka jak lokálně, tak v privátních cloudech nebo veřejných cloudech. Jsou to různé mobily, aplikace, soubory, virtuální stroje. Můžeme využít jakékoliv storage, od pásek přes NASky, privátní cloud, veřejný cloud. Jo, je to v podstatě to Any Data Technologies. Jakékoliv zařízení s jakýmkoliv úložištěm můžu zálohovat a zase zpětně obnovit kamkoliv. Takže takzvané any to any. Pojďme už konkrétně. Acronis Data Cloud. To je právě to řešení pro vás, současné nebo budoucí poskytovatele služeb. Je to řešení, které vám poskytne nebo dokáže poskytnout hromadu skvělých nástrojů, které vy můžete použít potom pro generování zisku. Ta tržní příležitost je obrovská. V rámci nějakých předpovědí od IDC můžete vidět, že se bavíme opravdu o obrovských číslech a o pěkných meziročních růstech od, řekněme, nějakých 15 do 25%. Záleží, o čem konkrétně se bavíme. Třeba ten růst meziroční 25% se týká zálohování do cloudu, ale obecně ochrana dat jako taková taky 15% meziroční růst. No, takže ta tržní příležitost v rámci ochrany dat společností a koncových uživatelů je opravdu obrovská a oproti tomu, jak to bylo v roce 2016, ten objem těch obchodů, které v té době byly, se navýší do roku 2025 asi desetinásobně. Takže určitě ti, co začnou dříve, budou mít potom velký náskok před těmi ostatními. Celé to řešení je samozřejmě designováno pro partnery, kteří se cloudem nějakým způsobem zabývají, ale není to nezbytně nutné. V podstatě v rámci toho data cloudu vám Acronis nabízí řešení, která pomocí těch konkrétních služeb umožní vašim zákazníkům klidně spát. Pokud už nějaké cloudové služby poskytujete, tak samozřejmě tím líp můžete rozšířit své portfolio a nabídnout více služeb jako takových. Že co všechno vlastně můžete v rámci data cloudu zákazníkům nabídnout? Můžete nabídnout zálohování jako takové, můžete nabídnout disaster recovery, můžete nabídnout ochranu před kryptoviry, takzvanou anti-ransomware protection, můžete nabídnout sdílení souborů a kolaboraci na nich, můžete nabídnout zabezpečení souboru v rámci jejich originality,
garantovat jejich nezměnitelnost, což může pomoci v případě nějakého auditu, nabídnout elektronické podpisy dokumentů, souborů a smluv a nabídnout softwarově definovatelnou infrastrukturu. A to všechno v rámci jedné webové konzole. Zase ukážeme si dále, jak na to. Konkrétně se dneska budeme zabývat čtyřma službama. Konkrétně to bude Acronis Backup Cloud, Acronis Disaster Recovery Cloud, Acronis Files Cloud a Acronis Noctery Cloud. A s tím bude souviset taky to softwarově definovatelné úložiště, dneska už softwarově definovatelná infrastruktura, kterou mohou využívat právě všechny ty čtyři výše zmíněné služby. No a proč je to vlastně výhoda nabízet více služeb v rámci jednoho řešení? Teďka si trošku odskočíme do obchodní části. Určitě mnoho z vás ví, že mnohem jednodušší je zákazníkovi nabídnout nějaké další řešení, nějakou další službu, nějakou další přidanou hodnotu. Zákazníkovi, kterého už mám, který se mnou spolupracuje, který zná mě, zná moje lidi. Tohle je mnohem jednodušší, než získávat zákazníky nové. A díky tomu, že v rámci toho řešení Data Cloud máte v rámci jedné konzole celkem 5 služeb, tak ta příležitost dodávat komplexní portfolio zabezpečení je strašně velká a promítne se to potom samozřejmě i na vašich maržích a těch výdělcích. Proč s námi tedy začít, nebo proč začít s tím řešením Acronis pro poskytovatele služeb? Protože je to strašně jednoduché. Všem vám jsem schopný nabídnout volný přístup do té konzole pro otestování. Potom se můžeme individuálně bavit o tom, jak dlouhé to testování může být, ale je to vždycky o domluvě a může být dostatečně dlouhé. Důležitý prvek tak je, že vás nebudeme nikdy nutit hned ze startu platit nějaké nesmyslné paušály, ale bude tam vždycky nějaká náběhová perioda, která vám pomůže v rámci těch řešení, které se tam dají nabídnout, rozšířit to portfolio tak, aby jste měli ten objem dostatečný. Řešení je opravdu velmi jednoduché nasadit. Troufnu si říct, že až uslyšíte to, co uslyšíte, tak je to jednoduché i prodat a prodat nějakou další službu. Je to velmi jednoduché spravovat. Díky tomu, že je to ta konzole velmi uživatelsky přívětivá, dá se ovládat třeba i z tabletu, tak máte pod palcem velmi mocný nástroj, který vám umožní dělat hodně věcí, hodně jednoduše. A samozřejmě taky dokáže vám pomoci splnit různé požadavky vašich zákazníků díky tomu, že je to řešení i integrováno s dalšími vendory, jako je Google Cloud, Azure, Amazon Web Services a tak dále. No a v rámci toho řešení je taky velmi jednoduché budovat svůj brand. Řekneme si o tom dále ještě více do detailu. Acronis má dneska celkem nějakých, jestli dobře počítám, 12 datových center, různě rozmístěných po světě, v Evropě je jich nejvíc. Ty datová centra plní dneska ty nejpřísnější požadavky, jaké vůbec jsou. Úplně na konci prezentace vám ještě řeknu, jaké to jsou prvky. Pojďme si říct klíčové prvky, které jsou důležité, nebo které si my myslíme, že jsou důležité pro poskytovatele služeb. Jedním z nich je, že na základě té šíře toho rozsahu těch služeb jste schopni dosáhnout mnohem větší marže na zákazníka, než byste to byli schopni buď z naší konkurencí, anebo z on-premise produkty. Díky tomu, že to řešení nabízí podporu
pro více než 20 platform, tak si troufnu říct, že ať už bude mít váš zákazník cokoliv, tak vy mu budete schopni vyhovět a pokryt tu jeho potřebu. No a samozřejmě jsou tam taky další prvky, jako obnova na jakýkoliv hardware, do jakéhokoliv prostředí, a vestavěná ochrana proti kryptovirům, která je samozřejmě velkou přidanou hodnotou. Díky tomu, že máte velmi široký rozsah těch služeb, máte také velmi široký rozsah toho, jaká datová centra budete používat, ať už to bude datové centrum u vás, které vám pomůžeme po té softwarové stránce vybudovat, nebo třeba využíváte Google Cloudy, nebo Azure Cloudy, nebo Amazon Cloudy, zase v rámci toho řešení je můžete jednoduše integrovat a provozovat třeba i něco jako multi-cloud. Důležitým prvkem toho je samozřejmě prodej a tady si troufnu říct, že máte úplně volnou ruku, jakým způsobem to prodávat. Dokonce máte i na výběr ze dvou prvků, jakým způsobem ty služby budete od Acronisu odebírat. Takže ať už máte na mysli jakýkoliv business model, který využíváte, chcete využívat, tak v rámci toho poskytnutí té služby od vás směrem k zákazníkovi tomu dokážete vyhovět. Asi mi dáte za pravdu, že ono tady hodně z toho, co tady říkám, asi znělo třeba dobře nebo zajímavě a budete se ptát, kolik mě to bude stát. Já vám na to můžu říct, že na začátek vás to nebude stát vůbec nic a budete platit vždycky jenom to, co využíváte, takzvaný pay-per-use licensing model. No, takže není to o tom, jako u klasických licencí, koupím licenci, vlastním licenci, když už ji pak nepoužívám, tak musím koupit zase nějakou jinou, tady ne. Tady máte jak vy, tak samozřejmě může i váš zákazník mít plnou flexibilitu a kontrolu nad těmi náklady. Nic se neplatí předem, vše se platí až po prodeji, respektive až po využití té služby jako takové. Ale tady se budu opakovat, ale vím, že jsem tady hodně mluvil o cloudech, teď z toho trošku odbočím. V rámci těch služeb týkající se zálohování je alfou a omegou lokální storage u zákazníka, protože ten zajistí vždycky nejrychlejší obnovu a ten je samozřejmě také podporován. A díky tomu, že celé řešení podporuje 18 jazyků. Pokud jste tady někteří z vás, kteří třeba fungují v rámci evropského nebo celosvětového trhu, tak tyto služby můžete nabízet celosvětově. Nejste omezeni lokálně. A teď klíčové funkce z hlediska té správy jako takové pro vás, pro poskytovatele. První z nich je správa vašich zákazníků, takzvaných tenantů. Vy máte možnost pod sebou vytvářet entity, jako je zákazník, ale samozřejmě můžete to pojmout také velkoobchodně a můžete v rámci těch služeb to řešení poskytovat dalším partnerům, protože můžete pod sebou vytvořit i entitu partner, která má úplně stejné funkce, jako máte dostupné vy. Pak si samozřejmě můžete v rámci různých složek a jejich lokálních administrátorů jak ty partnery, tak ty zákazníky třídit a vaši lidé, kteří budou mít potom ty zákazníky na starosti, můžou mít náhled pouze jenom na tu svou skupinu těch zákazníků. A potom v rámci zase zákaznických účtů se dají tvořit takzvané unity, pro zákazníky, kteří mají třeba více poboček a každá ta unita může mít zase třeba nějakého svého lokálního správce. Na slajdu před vámi můžete vidět, jak jednoduché je překliknout se z jedné služby do druhé. Je to opravdu v rámci té konzole jako takové. Kdo by měl potom zájem o testování, napište mi.
v tom vrchním menu si přepínáte, jakou službu zrovna chcete spravovat, a níže potom spravujete to, co konkrétně zákazníkovi nabídnete v rámci různých měkkých kvót, tvrdých kvót, jaká zařízení mu umožníte spravovat a tak dále. Tohle všechno je možné. A vy jako potom globální administrátor si můžete vytvořit v rámci to řešení pro zálohování, teda backup cloud, takzvaný operační dashboard pro zálohy, kde vidíte napříč vašimi zákazníky, jak zálohování probíhá, neprobíhá, jestli je někde problém, jestli dochází úložiště a tak dále. A to vám samozřejmě můžete to mít třeba vystavené někde bokem na nějaké monitorovací obrazovce, kterou máte na zdi a máte všechno okamžitě pod dohledem. Samozřejmě v rámci minimálně, co se týče záloh, je důležitý reporting, takže tady si můžete nadefinovat, jaké reporty budou chodit vám, jaké budou chodit vašim zákazníkům, díky tomu, že vy jako partner si to můžete napojit na vlastní mailový server, tak ty maily potom můžou chodit přímo od vás a můžou chodit brandované pod vaší hlavičkou s vaším podpisem a tak dále. A samozřejmě ty reporty můžou chodit v různých formátech, ať už jako mail nebo XLS-ko, CSV-čko, PDF-ko. Unikátní věc, kterou nabízí Acronis Data Cloud, je takzvaný branding. Marketing je dneska minimálně v online světě hodně důležitý prvek a vy můžete všechny ty technologie, o kterých se tady dneska bavíme, provozovat pod vlastní značkou. Tu konzoli přebarvit do vlastních barev. Můžete to označit vlastním logem a potom tu službu nabízet dál svým zákazníkům. Takže služba se potom nebude jmenovat Acronis, nebude modrá, ale bude to služba, která se bude jmenovat Partner Backup XX, jo, podle toho, jak si sami určíte. No a posledním prvkem v rámci toho brandingu je také to, že ta konzole může běžet na vaší doméně. Jo, i to je samozřejmě možné. Pojďme se blíže podívat na první ze služeb. Teď budeme procházet jednotlivé ty služby, které nabídnout můžete, ale bude to opravdu, řekněme, takový rychlejší průlet, aby jsme to do té hodinky stihli. Tak, první z těch služeb je Acronis Backup Cloud, tedy řešení pro zálohování. Zase ten cloud je tam proto, nebo to slovíčko cloud, tam znázorňuje to, že máte ten cloudový management pro tu správu těch svých zákazníků a ovládání těch backupů jako takových. V rámci zálohování je důležité zákazníkovi pokryt všechno, nejenom virtualizaci, nebo nejenom pracovní stanice. Dneska, co zákazník, to trošku jiná infrastruktura a Acronis si zakládá na právě šíři těch podporovaných zařízení. Takže ve světě Microsoftu je to všechno, v podstatě na co si vzpomenete, od Azure cloudových služeb přes lokální Windows servery, stanice, sedmičky, desítky, cokoliv. Různé databázové systémy, Exchange, SQLy, ale taky i Hypervíčka, ADčka, Office 365. Můžeme se posunout potom dál i do Apple světa, nebo do Linux světa, mobilní platformy na Androidu, databázové systémy od Oracle, placené i neplacené VMwarey, KVMka, Citrix servery, Red Haty, virtualizace na Virtuosu nebo Nuantixu, a nebo i jakékoliv jiné virtualizační platformy. Klíčové elementy toho zálohování je už několikrát zmiňovaná šíře té podpory těch krytých zařízení, o tom jsme si říkali ve slajdu předtím. Co je ale neméně důležité než zálohování je obnova a tady Acronis se
se chlubí celou sérii technologií, které pomůžou obnovit opravdu velmi rychle. Nejrychlejší to samozřejmě bývá v rámci různých virtuálních prostředí, kde lze použít technologie jako Instant Restore, VM Flashback. Ale co je důležité, je, že vy můžete obnovit cokoliv a kamkoliv. Takže ať už se bavíme o lokálních storagech, o různých cloudech, síťových cestách a atd., tak v tom není vůbec žádný problém. No, nemusíte nad tím v podstatě ani přemýšlet. Ať už má zákazník stroje používající jakýkoliv storage umístěné kdekoliv, tak je můžete odzálohovat a samozřejmě zase do těchto různých storageů obnovit. Není s tím bez žádný problém. A tím, že už v rámci toho zálohování nestačí pouze to zálohování jako takové, tak dneska se bavíme ještě o nějaké aktivní ochraně těch zařízení, zejména proti kryptovirům. Proč proti kryptovirům? Protože ty kryptoviry jdou právě po těch datech. Tady na slajdíku můžete vidět, jakým způsobem to vlastně celé funguje. Vy v rámci toho cloudového managementu si ovládáte ty zákazníky, monitorujete, případně můžete využít cloudový storage od Acronisu, ale nemusíte, a zadáváte obnovy zařízení, které potřebujete. V té dolní části zase vidíte, že v rámci toho managementu se s tím spojí jakékoliv zařízení nebo jakákoliv aplikace, kterou potom vlastně z toho managementu ovládáte. No a potom v té pravé části vidíte ten storage, že ať už je to lokální nebo síťový disk, nebo případně to může být Acronis storage u zákazníka, tak zase toto všechno zpětně přes ten management, který běží v internetu, obsluhujete. Ransomware už jsme si tady dneska povídali, asi jste v minulosti zaslechli ransomware typu WannaCry, Pattaya, Expeter a další, které napadly mnoho i velkých renomovaných společností, například třeba Chicagská nemocnice, ale i hromada tady společností v Čechách a na Slovensku. Díky tomu, že my tady využíváme strojové učení na základě nějaké heuristické a behaviorální analýzy, tak v 90 až 95% případů vám ta vestavěná ochrana proti ransomwareu ta zařízení ochrání, a nejenom je samotná, ale dneska hodně těch ransomwareů jde cíleně přímo po nějakých zálohovacích řešeních, takže v rámci té ransomwareové ochrany si Acronis chrání i své vlastní procesy a chrání i své zálohy, z kterých potom může, pokud zjistí kryptovirus, obnovit. Moderním trendem posledních let je migrace Exchange do Office 365, ať už z důvodu ceny nebo hardwareových požadavků, nebo ty společnosti často třeba nemají lidi na správu těch Exchange serverů, které, co si budeme povídat, nejsou jednoduché na správu, že čím dál více společností využívá tu platformu Office 365, a já tady můžu hrdě představit to, že Acronis dokáže pokrýt tyto Office 365 služby pro business zákazníky, až už je to cloudový Exchange, tedy Office 365 Exchange Online, OneDrive for Business a SharePoint Online. A co je důležitým prvkem, vy to můžete odzálohovat k sobě lokálně a potom v případě nějaké potřeby obnovit třeba i do lokálního Exchange. Jak jsme se bavili o tom upsellu, tak Acronis Disaster Recovery Cloud je přesně služba, která pomůže vám z řad našich stávajících i budoucích partnerů rozšířit to portfolio těch služeb a vydělat
více na tom, že uspokojíte zákazníkovi potřeby. Takže co to vůbec Disaster Recovery Cloud je? Je to řešení, které staví na backup cloudu, tedy v rámci záloh, které děláte backup cloudem, můžete potom vybraná prostředí obnovit přímo v cloudu Acronisu jako virtuální stroj. Což zní docela složitě, ale je to strašně jednoduché. Zase v rámci brandované služby pouze pár kliknutím v rámci té konzole jste schopni zákazníkovi obnovit stroj v cloudu a právě klienti, kteří mají třeba rychloobrátkový biznis a nemůžou si dovolit ani krátký výpadek své infrastruktury, tak přesně pro takové zákazníky tuhle službu, pro takové zákazníky je ta služba určena. Jakým způsobem to funguje, vidíte na slajdíku před vámi, že ať už virtuální fyzické servery nebo různé aplikace můžete potom spustit přímo v cloudu. Zatím pouze Acronisu, ale do konce roku to bude možné i na zařízeních a storagech od vás, našich partnerů. Ty obnovené entity se bezpečnou šifrovanou VPNkou propojí do infrastruktury zákazníka, kde dále samozřejmě může probíhat i zálohování a zákazník má takhle dostupný svůj stroj, který se tváří jako, že běží v rámci jeho lokality. A opět, důležitá je tady ta šíře toho záběru, že co všechno jste v rámci toho rychlého obnovení v cloudu schopni pokryt, takže bavíme se tady o Windows serverech, o Linux serverech, o virtuálech na různých platformách. Takže není to, řekněme, primárně určeno pro pracovní stanice, ale dá se to využít samozřejmě i pro pracovní stanice. Toho tím vlastně dosáhneme je rychlá obnova, ale Acronis tady šel ještě dál a jde tady si naprogramovat, možná složitě řešeno naprogramovat, ale vytvořit si takzvané scénáře a v rámci těch scénářů si nadefinovat, kdy a za jakých podmínek se má ten virtuální stroj v tom cloudu spustit a automatizovat tak celý ten proces. Služba, která řekněme na nic plně nenavazuje, je Acronis Files Cloud a je to služba, která umožní vám, partnerům umožnit nebo poskytnout službu synchronizace souborů, práce se soubory, bezpečného úložiště pro data vašich zákazníků na vašich storagech, anebo samozřejmě i na storagech Acronisu. Pojďme na to. V rámci toho řešení máte, tak jako znáte z různých služeb typu OneDrive, Dropbox, Box a tedy, máte aplikaci pro mobilní platformy iOS, Android, máte možnost používat to z webového rozhraní nebo ze zařízení se Windows nebo Mac. Potom k tomu připojíte storage, ať už váš nebo Acronis Cloud, zase je to na pár kliknutí a jste schopni velmi jednoduše nabídnout takovouto službu, která, co je důležité říct, splňuje podmínky GDPR a plní samozřejmě hromadu dalších bezpečnostních prvků. Jo, jako je, můžete vlastně splnit ty regulace, které tady dává Evropská unie nebo i stát jako takový díky logování a auditu pohybu těch dat v rámci toho řešení Acronis Files Cloud, kdy vidíte historii všech transakcí. Samozřejmě máte možnost vyhledávat v rámci těch sdílených souborů
pracovat s nimi, ať už v rámci vlastní organizace, nebo potom z pohledu tedy zákazníka v rámci vlastní organizace, nebo z externisty, s kterými ta daná společnost spolupracuje. A díky tomu, že i tato služba má otevřené API, tak se zase dá hromada věcí zautomatizovat, dá se celé to řešení taky brandovat. A můžete teda krom těch storage, o kterých jsme se bavili, použít i storage třetích stran pro využití této služby. Takže co je na celém sdílení souboru super, je uživatelská přívětivost, která je úplně stejně jednoduchá, v některých případech i jednodušší, než u těch zmiňovaných konkurenčních služeb, které, a teď musím upozornit, že tyto služby často nejsou a neplní normy GDPR, a to ze dvou prvků. Nemáte šifrování a nevíte, kde ta data fyzicky jsou. Takže druhý prvek, bezpečnost, že můžete zajistit zákazníkovi použití takto příjemných služeb, co si budeme povídat, všichni dneska tyhle služby buď využívají nebo chtějí využívat, protože je to jednoduché, ale vy v rámci té jednoduchosti dokážete garantovat i bezpečnost. Jo, takže i to jde vlastně plně ruku v ruce s tou dneska moderním trendem Bring Your Own Device, kdy si často zaměstnanci chtějí nosit svá vlastní zařízení, nechcou to, co jim firma nutí. A vy v rámci toho řešení to jste schopni nabídnout a jste schopni dodržet i bezpečnostní prvky. Poslední z těch core služeb k dnešnímu dni, Acronis Notary Cloud, je, jak jsem již zmiňoval úplně na samém začátku, služba, kterou pohání blockchainová technologie. A Acronis Notary Cloud v podstatě dokáže udělat to, že kriticky důležitá data pro fungování společnosti dokáže takzvaně notarizovat. Úplně to stejné, co byste udělali, když byste donesli dokument k notáři, který na něj dá razítko, že to je ten daný originální dokument, tak tohle to za vás udělá služba Acronis Notary Cloud. A díky tomu, jak blockchain jako takový funguje, jste potom schopni kdykoliv a velmi jednoduše ty soubory zpětně ověřovat, zda se jedná opravdu o ty originální soubory. Díky tomu dosáhnete mnohem větší transparentnosti před dohledovými orgány, nebo ne vy, ale vaši klienti, kterým tuhle tu službu můžete nabídnout. Takže jak z toho vůbec můžou vaši zákazníci profitovat? Zejména se budeme bavit o zákaznících z řad finančních společností, různých právních společností, ale i třeba stavebních, dopravních, různých smluvních a společností, které poskytují třeba zdravotní péči. Kdy vy u všech různých dokumentů, souborů, videí, v podstatě čehokoliv, na co si vzpomenete, budete schopni garantovat, kdy ten soubor byl pořízen, a jak vypadal v okamžiku toho pořízení. Grafík, jak to celé funguje, asi teďka není úplně prostor to nějak rozebírat do detailu, možná si někteří z vás kladou dotaz, jak budu v rámci blockchainu ověřovat třeba nějaké záznamy z kamerových systémů, které jsou vlastně strašně velké, a když víte, že blockchain není schopný obsluhovat jako databáze soubory takto velké, řekněme, tak tady funguje takzvané hashování, takže my z těch souborů sejmeme hash a posíláme ten hash do toho blockchainu, který vám podmíní realizační certifikát. V rámci té služby Acronis využívá Ethereum blockchain,
Takže myslím dneska druhý nejpoužívanější blockchain potom Bitcoinovém, ale právě ten Ethereum blockchain díky těm programovatelným kontraktům se skvěle hodí pro takové využití, jako tady máme u Acronisu. A samozřejmě Acronis Notary je integrováno i v softwarově definovatelném úložišti Acronis, což je poslední prvek, o kterém se dneska budeme v rámci těch služeb bavit. Dneska už ne pouze Acronis Storage, ale softwarově definovatelná infrastruktura. To vydá potom někdy příště na celý další webinář, ale takový, ať vám poskytnu aspoň nějaký náhled do zákulisí, tak snad do konce roku bude Acronis Storage v rámci toho řešení poskytovat i virtualizační platformu. No, takže to, co znáte z VMware nebo z Hyper-V, bude dneska provozovatelné na té softwarově definovatelné bázi. Že co to vůbec softwarově definovatelné úložiště je? Je to, řekněme, softwarová nadstavba nad hardware jako takový, která vám umožní spojovat různé heterogenní prvky hardwareu, nemusí být stejné, a může to být takzvaný budget hardware, to znamená jakýkoliv, nemusí to být žádné specializované železo, spojovat je do velkých prvků. Acronis Storage v podstatě je velmi škálovatelný, dá se použít od, řekněme, jednoho zařízení, které bude poskytovat ten storage dál, až po velká datová centra. Acronis sám provozuje ve všech svých datových centrech toto řešení a jedná se opravdu o unikátní a velmi, velmi propracovanou technologii. Co je důležité pro vás, pokud se rozhodnete nebo pokud už používáte Acronis Data Cloud, tak vy můžete celé to řešení Acronis Storage používat pro ukládání záloh a těch věcí, které generují služby Acronis Data Cloud, tak můžete používat Acronis Storage zcela zdarma pro uložení těchto dat. Samozřejmě ten storage podporuje i další věci, můžete z toho vyzdílet třeba S3 úložiště a pronajímat ho tak, jako dělají třeba velcí providři, počínaje T-Mobilem, konče třeba různými Forbesy nebo radiokomunikacemi, tak vy můžete nabízet i cloudový prostor v rámci řešení Acronis Storage vašim klientům pro jakékoliv účely. Takže to řešení se dá využít jak pro archivaci nebo jako backup storage, takzvaný cold storage, tak i zcela běžně používané úložiště pro data, třeba pro různé file servery, tak i objektové úložiště pro uložení různých databází nebo S3 aplikací. A v neposlední řadě, což souvisí právě s tou nadcházející možností virtualizace v rámci Acronis Storage, je high performance computing a využití těch storage třeba pro provozování virtualizace. Trošku nás tlačí čas, tak já trošku zrychlím, nicméně ten storage, tady vidíte těch 6 pilířů, na kterých stojí, je to cenově efektivní, platíte zase za využití, je to rychlé a škálovatelné, bezpečné, ověřené a univerzální. Prosím vás, tu prezentaci vám potom zašlu PDFkem, takže nemusíte si to psát, ani si to nemusíte nějak úplně extra pamatovat, všechno vám to potom pošlu. Zmíním tady ještě nějaké dvě unikátní služby, to třeba CloudRate, což je zase technologie chráněná patentem, kterou vývojáři Acronisu vymysleli, která vám dokáže ten storage udělat takzvaně georedundantní, kdy část vám běží v jedné lokalitě a část běží druhé. A Acronis Notary s tou
se všemi těmi prvky, o kterých jsme se bavili, tak to je přímo už vestavěno v tom řešení jako takovém. Takže ty tři nejdůležitější prvky, proč to využívat, to univerzálnost, rychlost a bezpečnost. A troufnu si říct, že je to lepší než jiná konkurenční řešení a je to také pravděpodobně levnější. Rychle proletíme, co je nového v řešení Acronis Data Cloud ve verzi 7.8. Je to něco jednodušší používat, je to efektivnější a je to bezpečnější. Takže pojďme na to. V rámci toho řešení dneska máte, už jsme si o tom trošku řekli, ale máte plnou podporu Office 365, nejenom mailboxy, ale i OneDrive a SharePoint. Je tam ta Disaster Recovery Orchestration, tedy používání těch automatizačních prvků, těch scénářů, tam vylepšená ransomwareová ochrana, která využívá už ty prvky té umělé inteligence na bázi strojového učení a nově přibyla ta funkce Acronis Notary Cloud, tedy notarizace těch souborů. Tak teď půjdeme už do finále a teďka se budeme bavit o tom, jak ta řešení nabídnout svým klientům, protože je samozřejmě nespočet možností, jak služby nabízet. Jedním z těch prvků, jak to můžete nabídnout svému zákazníkovi, je, že nabízíte už nějakou službu nebo nějaký produkt a to řešení k tomu přidáte jako takzvaný bundle. Další možnost je to řešení přidat k vaší core službě. Takže řeknu příklad, pokrýváte své klienty v rámci nějakých technických smluv, kdy se o ty klienty staráte komplexně, takže můžete to tam přidat jako další prvek, anebo samozřejmě můžete tu službu provozovat úplně separátně zvlášť a nabízet to různými způsoby, o kterých si řekneme dál. Ale nejprve, abych vás trošku navnadil, tak bych chtěl ukázat nějaká data z pohledu úplně těch koncových uživatelů, tedy těch vašich potenciálních zákazníků. Jsou to data vytažená ze statistik Acronisu a ty statistiky hovoří tak, že pokud se budeme bavit o Evropě, tak jedno zařízení, které chráníte, má v průměru nějakých 80 gigadat. Takovýchto zařízení je u typické firmy, kterou pokrývá service provider 2,5. Samozřejmě v některých firmách je jich třeba 150, v některých je třeba 1, ale v průměru je to 2,4. Tudíž v průměru se bavíme o nějakých necelých 200 GB na zákazníka. To potom důležité je, že všichni tito zákazníci, jim ta data přibývají. Data dneska nikomu neubývají. A to je klíčový element pro poskytovatele služeb, ať už se budeme bavit o tom, že budete pro ty zálohy využívat lokální storage, privátní cloud nebo nějaký jiný cloud, tak určitě budete mít zájem na tom, aby vaši zákazníci ukládali těch dat čím dál víc, protože na tom tím víc vyděláte. V průměru samozřejmě nejvíce zabírají serverová řešení, to vidíte na té malé tabulce vlevo, okolo nějakých 200 giga, virtuální stroje jsou trošku menší, třeba okolo 100 giga. Pracovní stanice jdou ke 40 gigabajtům. No a v rámci vlastně tady těchhle z těch dat jsme potom schopni nějakým způsobem určit to, jak vám budou ti zákazníci růst, jak jim budou přibývat data. Takže v průměru v roce ze statistik z roku 2017 vlastně naši partneři prodávali gigabyte uložených dat, řekněme, od nějakých 11 dolarových centů až po 25 dolarových centů, s tím, že
ty marže na tom se liší dle toho, co zákazníkovi nabídnete za službu s tím spojenou, nebo jestli to poskytnete pouze jako self-service. Tady možná trošku námět na inspiraci, jak třeba se dají pojmout nabízené balíčky vašim zákazníkům, že můžete třeba vytvořit balíček pro zálohování, který bude mít třeba 30 gigadat, jednu pracovní stanici a 3 mobilní zařízení, anebo vytvořit třeba nějaký jiný balíček, který bude zase o něco větší. Prosím vás, tohle to jsou všechno jenom nějaké prvky, které vás mají inspirovat. Jo, není to tak, že to takhle tak musíte prodávat. Vůbec ne. Jo, je to opravdu čistě o té inspiraci, jak to funguje ve světě, jak to funguje na západě, nebo jak to funguje u jiných partnerů, kteří tyhle ty služby využívají. Co je důležitým prvkem, už jsem tady o tom mluvil, že vy pokud si to portfolio těch služeb uděláte dobře a budete to mít šikovně nastaveno v rámci kvót, omezení dat pro zákazníky nebo omezení zařízení, tak tím, že ta data vždycky rostou, tak ti zákazníci vám budou platit v podstatě víc a víc a víc. A díky tomu vy na tom můžete víc a víc vydělat. Pokud tomu tak není a ti zákazníci mají stabilní objem dat, tak samozřejmě pak se můžeme bavit o tom, že můžete přidat nějakou službu. A zákazník využívá pouze backup, můžu mu nabídnout ještě třeba sdílení souboru, nebo notarizaci, nebo disaster recovery. Jo, tohle všechno je ten takzvaný upsell, kterým vy si potom dokážete velmi dobře zlepšit ten výkon nebo ten objem prodaných služeb na zákazníka, který je právě mnohem jednodušší, než sehnat nového zákazníka. Mi dáte asi za pravdu, že dneska sehnat nového zákazníka není úplně nic jednoduchého. Před váma je jeden z posledních slajdů, jak se dají ta řešení prodávat z pohledu uchopení celého toho řešení. Takže když se budeme pohybovat úplně zleva, tak to je ten systém, řekněme, toho takový ten ceníkový, kdy vy si jednotlivé prvky těch služeb různě oceníte a toho zákazníka budete fakturovat dle toho, kolik toho opravdu využije, což je ta nejflexibilnější varianta, ale zase klade, řekněme, nejvíce nároku na vás, na tu fakturaci, je to, řekněme, dalo by se říct, nejsložitější. Další prvek je systém prodeje a la SLA, nebo vytvoření různých bundlů v rámci toho portfolia, ať už vašich stávajících služeb, nebo třeba nějakých nových. Prostě vy si to rozbalíčkujete. Jo, vy třeba ten předchozí slide. Pak se můžeme bavit o tom, že budete si nechávat platit za uživatele. Vy jste ten předposlední sloupec, kdy tam budete mít samozřejmě nastaveny nějaké kvóty, anebo zase trošku složitější a propracovanější model, kdy bude vám ten partner platit jak za koncového uživatele, tak za zařízení. Každé z těch systémů má své výhody a nevýhody, zase nemá smysl to tady úplně přečítat do detailu, já vám to potom nasdílím, takže budete moct využít pro vaši inspiraci. Už se blížíme do finále, ještě pro vás, co vydržíte až do konce, tak je tam na konci takové malé překvapení. Ale pojďme na bezpečnost, která je samozřejmě klíčová. Teďka se budeme bavit o bezpečnosti
v případě, že budete využívat cloudová centra nebo datová centra Acronis. Acronis je držitelem certifikátu ISO 27001, NIST a potom ještě hromady dalších, které vám ukážu. Bezpečnost a zabezpečení uživatelských dat je něco, na čem si Acronis opravdu velmi zakládá, že krom toho, že data jsou šifrována ještě předtím, než vůbec odcházejí, tak je šifrován i samozřejmě ten přenos těch dat. A na úrovni toho datového centra k těm datům nemá nikdo jiný přístup, protože jsou to pouze náhodně uložené nuly a jedničky, které bez toho dešifrovacího klíče jsou úplně neidentifikovatelné. Jo, to je to, o čem jsme si povídali, možná ještě takový dodatek, že i dokonce i metadata k těm datům jsou taky šifrovaná, takže opravdu neexistuje způsob, jak se dostat k datům, ať už vás nebo vašich zákazníků. Ta datová centra všechna jsou designována jako Tier 4, což je vlastně ta nejvyšší varianta datových center. Druhým z těchto, nebo alternativa k těm certifikátům řady TIR je SSAE, že tady je to varianta SSAE 16, pro ty z vás, co to někomu říká, tak Acronis drží i tady tento certifikát v rámci svých datových center. No, díky tomu, jak jsme se o té bezpečnosti bavili, Acronis tam využívá své nativní řešení toho softwarově definovatelného úložiště, které dokáže nabídnout v rámci těch služeb vám, našim partnerům. Obecně potom přehled všech těch certifikátů. A jak jsem slíbil, nakonec nějaké to překvapení pro ty z vás, kteří tady vydrželi až do samého konce. 21. března budeme mít v Praze na Karlově náměstí v rámci konference Cloud Computing v praxi nějakou asi půlhodinovou přednášku. Tímto bych vás chtěl všechny pozvat na tuto událost a máme tady 5 volných vstupů na tuhle konferenci, takže na slajdu před vámi je link, který vede přímo na webové stránky a možnost registrace na tuto konferenci a vy pokud využijete v poznámce kód PART100ZEBRA, tak máte vstup zdarma a můžeme se tam osobně vidět, prezentovat tam budu já, že můžeme tam i některé z těch věcí, které jsem tady dnes prezentoval, probrat osobně. Tím jsme se dostali do samého závěru, takže bych vám chtěl poděkovat za pozornost. Vážím si toho, že jste si udělali čas a vydrželi jste tady. Prezentaci, jak jsem slíbil, pošlu, plus celý ten webinář nahrajem snad do konce týdne někde na web a nazdílíme to s vámi. Já se podívám, jestli... Jestli tady něco máme. Nějaké dotazy? Vidím, že asi ne. Takže tímhle s tím bych tu dnešní prezentaci považoval za ukončenou.